Tak, zdravím vás, kamarádi, vítám vás tentokrát u dalšího videa, jako vždycky. A na tomto videu si ukážeme, jak zprovoznit, tedy vlastně zkusíme VirtualBoxu zprovoznit nový Linux, který se jmenuje Gentoo Linux. A bylo mi to napsané pod do komentáře, pod tímto videem, co týče Kali Linuxu ve VirtualBoxu, že mám použít Gentoo Linux. Tak jsem si to tady na Google vyhledal. A můžeme to samozřejmě zkoušet, co jsem se tady rozhodl. No, co to vlastně obsahuje, co to je vůbec za Linux, má nějaký zase hackersky, co to má. Je tady nějaký get start, jo, na to možná ukáže asi nějaký návod. To je potom ke stažení. Jo, a to asi umět, jestli podívám se to na rovno, jsou nějaké třeba obrázky. Nebo tady na get start je nějaké screenshoty. Jo, jak by to asi vypadalo, než se do toho pustíme. Tu máme nějaké screenshoty na prohlížení. Jo, to už je potom na vás tu stránku vlastně prohlídnete. No, tady vidím, že nějaké, tu jsou nějaké chytré nástroje. Jo, asi jo, tady když je všechno asi doinstalovat. Koukám. Tak zase nějak úplně sleduju, aspoň to zvláštní. To vypadá zajímavý. Chromium to má. Gap editor, textový editor, ono to tady má, asi obsahuje to víc, kdyby to bylo Chromium pro Raspberry Pi, tak by to třeba nemuselo být špatné. Vidíme, si dám na stažení, jestli tu něco je pro ARM, tu něco samozřejmě ARM je, takže jsme to někdy mohli vyzkoušet i na Raspberry Pi, se koukám, tu ARM je, tady si vyberu procesor a můžu to tam asi nějakým způsobem nahrát. To bude ještě na experimentál, jestli to náhodou úplně není. PC i A64. AMD64X. Jo, a tady jsem si vlastně stáhnul jeden ten. No, už ho tady mám stažený. Jo, v počítači tady ho mám. A dáme si ho do toho VirtualBoxu a uvidíme, zkusíme ho spustit. Takže tu vytvořím nový, nějaký Linux. Nevím, co jsme tam dali. Xobros Ubuntu. Bych dal Ubuntu 64 bitů třeba. Jo, dáme tam název, dáme, bude se to jmenovat teda Gentoo. Prostě tak, abychom v tom měli přehled. Jo, tak začneme tu ramku 2048, 2 GB RAM, OK, OK, bude stačit. Přijme, ještě si tu dám nastavení, nastavím si grafiku, jo, to je vždycky dobré si tu povolit grafiku, 128 MB klidně, OK, a spustím si to. Vyberu si nějaký ten boot. Tak najdeme si ten daný soubor. Tak uvidíme, co se teda s tím stane. Jestli to vůbec naběhne, nenaběhne, jo? Co to tady je? Jo, něco tu teda naběhlo. Takže, co nám tady nabízí? No. Tam asi pod from hard disk, ne, prostě tady to podáme. Prostě to zkusíme spustit. No to ještě nemá grafiku ani. Jo, to asi chvilku ještě bude bootovat. No, se nám tady píše, zkoumá nějaký hardware. Integrace myší, super. Tak co tady ta příprava, jestli se nám tady připravuje, jestli tady se extrahuje, devil, co máme ukázat příště, tady se stahuje SQL Management Studio, už je stáhle, výborně, ten tady tak bokem, než skáče, tak
to aspoň můžu. No. Úroveň, víš, tady potřebuju. No je to docela vytížený asi. Jak to extrahuje do toho, tak ono je to vytížený. Tam vlastně se to extrahuje, tak to nemůže už dělat asi nic. Tady do instalaček prostě dáme, potřebuju. Ty operační systému, já si to hodím tady do backupu. Do backupu instalačky a tady si to přetáhnu. No, asi ne, otevři složku první. Jo, ve stažených to je. Jo, aplikace. Takže to prostě vložím zatím, nechám to zatím kopírovat. Tak a podíváme se sem. Tady už to ponese nějaký login. No, žádné heslo nemáme. Tak uvidíme. Tak nám naběhla celá obrazovka. Zatím bez nějakých těch. To je nějaké zasekané, nebo co s tím je? Takže už nám naběhla plocha. Super, ono to asi je trošku už náročnější na systém. Nebo nevím, co to tam načítá. System setting, co tady máme ve browseru, máme tady, vidím Firefox. Se podívám tady do aplikací, co tady teda máme. Třeba za ulity. Jako tady toho moc není teda, co mi tam napsal za Linux, já mám vyzkoušet. Tak toho tady teda. Jo, tady můžu jít zpátky, tady nějaké vývojářské věci. Jo, asi pro vývoj webu, web editor, OK. Co tady ještě je, tohle. To ani to by se asi každý musel proskoumat, každý software, jo, computer. To je nějaký multimedia office systém. Nastavení. To není čemu to má prostě tady sloužit. Jestli tu je vůbec nějaký zkus, jestli to je nějaký obchod, jo. Computer a to nic. Application zase, jo, tady se v tom orientovat, trošku jsem se naučit dal jako. Vypadá to slušně, z té nastavení. Nic, když se půjdu do computeru, jo, tady procházení. Tady asi nějaký příkazový řádek, konzola. Když jsme to tady ještě tady jaksi tutoriál. Jo, takže to je navigátorové prohlížeč, konzole. Co by tady ještě ukázal. Tady je support forum, asi můžeme přímo na to forum. Aspoň formovat, co tady ještě máme dál. Jo, klávesnice anglická. Tady si nějakého. Tady je síť, jo, to vypadá úplně jak Windows skoro, tady ty ikony se podobá Windowsu. File management. Jo. Takže normálně Firefox, jo, tu běží. Koukám, to je v pohodě. Jako na Raspberry Pi by to třeba ten systém nemusel být špatný. Tu jsou potom nějaké, si kouknu, jestli to vůbec je v té aplikacích. Že bychom si tu něco přidali. No, jako, jestli to je nějaký obchod nebo něco. Partition editor, to bude něco na co? Hm,
zkusíme Thor. Tak jaký by tady mohl být rozpassword? Jsem zadal root. Takže to tady je nějaké asi forum, co tady vlastně všechno píšou. Gentoo chat, Nerkur security. Jo, tady je spoustu informací, koukám si tady. Se rozepsali udělat na to forum, ale já si myslím, že tu je to něco jak ten Kali Linux. Nějaký vzdělávací software, matematik. Office, jestli to mají balíčky asi nějakého Officeu. WordPress dokonce. To je spíš pro web, jako nějak tvorbu webu se koukám. Když se pojádá ten internet tady. Jo, dám si tady třeba home, myslím, že ty screenshoty. Get start, screenshot. To spíš tak vypadá jak Dolphin. Vypadá nějaké na programátor, na svých programování nějakých webů, já se zakoukám na to. Že to spíš je, co podle těch doplňků. To je něče stakladno za ty dotazy. Main page. To je to tady asi na, koukám se dokonce, server and security desktop hardware. Jo, to jsou nějaké asi věci o toho hardwareu, takže nějaká dokumentace. Takže nic tomu se asi víc tady nedočtu úplně, jo, tam toho asi rozsáhle za forum a tady vidím teda, že tu je nějaké editovat, nějaké editory, co týče konci, že to nevypadá jako editor, že to je editor nějak WordPressu, co je to jako má být toto, tak ani nevypadám. Takže jako na poprvé, že to je spuštěné. Konce historie, co jsem si spouštěl. Zase tam je zase ten file management. Utilities, tu něco je nějaký prostě obchod těch aplikací, bych se tu koukal. Že tu není, tu je akorát application. Maily. Tady je dev develop a tady jako je něco na tvorbu toho webu. Tady přijdu se do aplikace, develop. Vývojářské nějaké možnosti doku. Jak jsou nějaké vývojářské možnosti. Ještě nějaká databáze, tady se koukám, tady nějaký editor asi toho webu. Co tady můžu psát, to je asi ukládání cesta. Tady nic to je, že by to bylo něco jako front page toto. Mě to vkládalo, nyní koukám, je to vkládat účinné. Takže nějaké tagy, jo, koukám se, že to samo ta, vkládá přímo i tagy, takže to je na nějaký HTML. Já se skript, co tady koukám, to slouží takový, bylo by se říct, stručný, docela jednoduše napsaný editor. Jo, tady to vlastně nejsou vůbec, to je. A jako tak může být. Kouva se dál. Tady dokonce jdi na databáze. Si můžu vytvořit nebo vlastně připojit se k databázi, nechci. Tady to zavřu, takže to potom je potom na vaše prozkoumání, tak my jsme to shrnuli, jak to vypadá. Možná si pro normální práci, pro užení internetu bych řekl, že je to cajk. Jo, mám prostě nějaké ty dokumenty, tvorbu, je to zdarma, takže to už je něco, možná nějaká náhrada za Ubuntu, je tady nové panel klasicky, jak ve Windowsu, ikony, jo, stejně prostě jak podobné v tom Windowsu, a to se mi třeba líbí tady.
změna té klavesnice, jo, že takhle vidím, koukám docela asi jednoduše i změnit, jo, vyběr, prostě super, tady to mám většinou taky ve Windowsu, většinou to bývá skryté, jo, tady je to přímo takto pěkně na pohled, konfigurace už je bude možno nějak stáhnout, nějaké jazyky, jo, že... tady přidat, jo, takže, no, tady je to podporeno 8 jazyků zatím, takže to je asi k tomu všecko. Já mám na tvrdo, tak to vypnu v pohodě a je to teda živé live CD, takže určitě na k záchranu dát, jo, když vám selhal Windows, to podobně se to dá využít a určitě další věci. Jako jsem teda něco lepšího, vím, to spíš pro jako vývoj webu a takový trošičku vývojářsky, je možná na nějaké programování. Takže to je k tomuto videu asi všecko a můžete potom těšit se na další video, kde vám připravím třeba něco ohledně třeba začínám třeba ohledně toho SQL, co tady připravuju, jo, asi to potom nainstalujem, plus jsem tady nějaký develop, teď si můžu vzpomenout ten operační systém do toho VirtualBoxu, tady ten si půjdem taky vyzkoušet. A tady zrovna Kali Linux, kam se mám, tady mám dokonce Kali Linux, jo, ten už znáte, to už jsem ukazoval na videu. Takže to je vše, pokud se vám líbilo, video líbilo, tak určitě to teda sdílejte, jo, se svými přátelama na Facebooku, zanechte komentář, like, a pokud nechcete, aby vám uniklo žádné video, tak se přihlaste do odběru pod videem.